Posvícení je jakýsi svátek kostelu, kdy se slaví den, kdy byl tamní kostel posvěcen. Postupem času tento zvyk zlidověl a v Čakovicích ho slaví dodnes. Pro tuto městskou část je to dokonce největší akce roku. Je to událost, která je podobná všem posvícením, to zná, najdou tu lidé kolotoče, najdou tu stánky, jak se zbožím, tak samozřejmě hlavně s potravinami, s nápoji. Pro nás je to neuvěřitelná příležitost se s lidma setkat, my s nima se bavíme, posloucháme je, říkají nám své starosti. Víte, Čakovice jsou vlastně město, je to velká městská část, ale zároveň trochu vesnice. Má to kouzlo těch obou parametrů a my právě tímto máme tu funkci tady, že si můžeme povídat s lidma a vlastně řešíme spousta věcí, které bychom si nikdy nedozvěděli standardní cestou právě díky podobným akcím, jako je posvícení. Dopolední program nabízel spoustu soutěží pro děti a odpoledne i večer naopak několik pěveckých vystoupení od Pepy Vojtka, Viléma Čoka a dalších. Organizujeme už 14. ročník, tenhle rok byl takový náročnější, protože se nám sešlo víc než 80 stánků, což není úplně běžný. A chystáme to zhruba půl roku. Letošní posvícení představilo i jednu novinku, která souvisí právě s kostelem. A je to projekt obnovy Varhan. Lidé mají možnost navštívit tady stánek, ale samozřejmě i kdykoliv v budoucnosti pomoci s obnovou Varhan. Je připraven projekt adopce píšťal, to zná, každý si může vybrat nějakou píšťalu podle svých vlastních finančních možností. Těch píšťal je v našem kostele na Varhanech 1600, takže jsou to poměrně rozsáhlé varhany. No a my samozřejmě doufáme, že se podaří postupně v příštích letech nazbírat potřebné finance a tento unikátní nástroj tady v Čakovicích zachránit. Projekt na obnovu Varhany je naprosto fantastický a neuvěřitelně moderní na to, že to organizuje farnost. Doufám, že mi to odpustí. Protože je to intuitivní, lidi mohou přes webové stránky adoptovat a vybrat si, kterou píšťalu těch jednotlivých varhan si adoptují. Adoptovat a pojmenovat si svou píšťalu můžete na webové stránce varhanypročakovice.cz. Pro Praha TV Monika Rusová.